hoši, je to vlastně, je to desetiboj, je to memoriál Adolfa Krupičky, to je bývalé zápasnice, je to na jeho takovou počest, že on vždycky tady začínával, taky se na to znamená, aby jsme si rozuměli. Diplody vám předám. Předseda 2, 4, 6, 8. Krásné 8. místo vychodil Martin. Udělej krok dopředu, tady je, tak a to tam, je krásné místo, blahopřeju. Jde si to doma, zdora místu. Jo, hoši, nejhorší je to, že se tady dva potom, Táborský Jonáš a vychodil Michal, vy jste stejně jako na tím Topolově, tak se jenom stříhnete, nebo vám dám obom dvom 6. místo. To je úplně jo. Já vám to tam potom přepíšu 7. kraji. 7. místo, Táborský Jonáš, Vystupen, ale kluci, ten se tak snažil, že to je vás vítěz. To by vám potom jak čestný uznání ještě navíc. Výborně. No a teďka je tam ještě jako vychodil Michal, Mostu. Tak, fajn, a bez sixity, jo? 53, Táborský, a tam je 50. Ano, 5. místo, Opalecký Martin, ten se polepšil, ten měl špatný nos. Teď to začne, hoši. Radši pak toto tady Ty už máš to podepsané. Ženy, neodpírej se. Já tam napíšu potom jméno, že já jsem si ještě nejistý, kdo z vás vyhraje, rozumíš mě? Výborně, Marťo, běž ještě tam, jo? Teďka, hoši, bramborová medaila. Dostavte, to je bramborová, to blbneš. Řehůřek Petr. Výborně. Šikovný klub, 4. místo. A teďka do fanfáry, 3. místo, Svoboda Martin. To je teda... Výborně. 2. místo, Minařík Ivo. Tak, Ivočku, gratuluju. Krásný. Papa nemá místo. Není napřed. Jsem nechal tým, Tady není místo. a 1. místo, hoši. Tady není místo. Ticho. Když jsem se nebyl jistý, jestli nebude druhé. Já napíšu, já tady nemám takový velký péro, to vám tam potom dám. A vítěz celého 10 boja se stal Lančík Adam. A tému druhému a třetímu ještě dostanete Dvě druhé, ruku nahoru. tušky Frištenskýho. Tak, hoši. Potlesk, odchod. Ne, buďte zdejte, stůjte, otevřete šampaňský, tak ještě druhý, a na jejich počest rozdělím Tady jsou. tak jim to rozdejte. Kačo, to zněl zlatý. Tak si běženáčku s ním aspoň trochu Tak si ho vezme, že mama za tebe vypije. Drž si to, mama tě vyfotí a nemusíš to pít. Kde je ten první, Adam? Je to. Samo.
No, jasný, to je stejný. Další máš? No to je výborný, z toho budeš najít jak váza. To je to samý, dívej, ta barva je stejná úplně. Přidám ještě Marto, no vidíš to. Třeba dvojité, který mají. Ty říkáš, že jsem mnou vypiješ celou lahvinku. Ježiši, ta holka. Další, další. Ty máš, teď si dám ještě trošku ukát. Teď si dám ještě trošku ukát. To ještě nemá. A teďka, ukaž. To nemá. Pane trenére, já bych vám chtěla za všechny závodníky a rodiče poděkovat za celý rok a hlavně za tento týden, jak jste se o nás staral pěkně, hlavně o děcka, jak jste se jim věnoval, kolik úsilí a snahy jste jim věnoval, takže tady máte malou pozornost a děkujeme moc za všechno. Děkujeme. Máte takový rozšířený si jdu pak spát. No jo, Jo, děkuji. tady to jo. Ježišmarja. Zase musím ještě... To máte pěkné. Nalíváme. Zase bleská. Ty jsi neměl bleska, to bylo taky toto. Ivošku, měl jsi bleska nebo tady to? Bleska jsme neměli. Dolijeme bleska. Neměl jsi tohle. Kačenka taky neměla tohle. Kačenka chce hrát ještě. Tohle. Jo? A chceš tohle zase, jo? Tu máš ještě to druhý právě. A tady máš mix. Dojížďák.